Tak čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u tuším čtvrtého dílu našeho klasického skyboxeta a paráda, kdo stojí třetí strom. A co v tomto díle budeme dělat, to nám poví Zekir. Nevím, asi bychom mohli postavit dom. Jo, stojíme domček, že my určitě párkrát spadneme, určitě několikrát s hlínou, kterou má Zekir strašně rád, ano. Ani raz mi ještě nespadl svoji, no, to jsem mám minulé odrobal. Tak jo, takže můžeme asi jít na to. Před chvilkou jsme natočili druhý díl naší druhé série ze Survivalu, čili to znamená, že je sobota 7. března a teďka je 3:45 odpoledne. Já si pouštím stopky a asi pokázíme ty stromy, ne? No než jako to, si to robil minule, že můj pohled až jako hlavní. Na tom jsme se nedohodli. Ale mě se potom líp stříhalo. Je to potom líp stříhalo. Dával money. Autorské práva. Já tě mám autorský práva. Nikdy jsi se na to nestěžoval, jak by se natáčel. A já mám první sapling. Hej, vy jste zvláštní? No. Na frapsu mám nastavený chalice a je to nahrávalo na 30 a jede mě to na 70. To je dobrý, ne? Já mám 30 a jede mi to na 30. Jablíčko mě spadlo, druhý jablíčko mě spadlo. Jablíčko. Ale stejně je peaceful. Aha, ne. Si spadnu. Jablíčko spadlo. Aha, tu je. Patřím ty svíňo. Tak vele, padají teraz. Než tak skopej ten kmen, ještě já tady okopu listí nahoře. Jinak, poslední dobou se tam začíná množit komentáře, že by si lidi chtěli s náma zahrát, tak jak to vidíš, když já se tak ten server založíme, jak jsme se o něm bavili. No, mě to je jako jedno aj zítra. Jo? Takže zítra natočíme informačku, jo? No, dobré. Další jabko, další sapling je tady vypad. Tak můžeme ještě dneska, aby se zajtra na zajtra nech se připraví. Alebo mě to jako jedno, já mám čas. Tak uvidíme. A výborně, já skopu tohle ten strom. Tak to bude robit problémy, no tak dostane banána. Tak, sapling zasadíme, kolik nám spadlo saplingu, tady další. Já mám 4 a 2 jabka. Jo, já mám 2 jabka a 2 saplingy spadla. 2 saplingy mě spadly, ale jeden jsem musel zasadit, takže to je dobrý. Měla babka 4 jabka. A jde další jenom 2. A bojka to bylo. Jak tak? 7 FPS, 6 dohlednost. Zráť 8. Pojďám se nahoru, mám 90. Pojďám se takhle, mám 60, 70, paráda. A na stole nech mám 30. A tady je ten tvůj most. Na 60. Zkus. Vždy 30. A to je jedno. Teďka mi to taky spadlo na 30 a i to je pohoda těch 30. 50. Vždy 30. Tak to je jedno. Těch 30 je v pohodě. Tak. Na druhém počítači. Já si vzpomínám, jak jste i minule utíkal. Tam bych nechodil, tam spadneš. Nespadnu. Ale ty jsi to prostě hítal. To jak si mě shodil. To jak si mě shodil, more. Já se tak smím, keď Čech hovorí po slovensky, bo to prostě úplně taký zvuk jiný. Ale chápeš prostě, ty si, já jsem prostě běhal tak a ty si buchal do tamtej strany, takže by si mě odhodil tu. Ale já jsem prostě já jsem šel takhle. Já jsem šel takhle a tady jsem tě praštil. Tady takhle jsem koukal, takhle jsem tě praštil. No a já jsem se potom otočil a já wee! No veď, já jsem tam na rokom spadl teraz. Ale máte na Facebooku docela sledovanost to video. No nic, tak začneme, ne? Tak, z čeho se říkala, to budeme mít sníh a tak kdybyste se nenudil, tak ho můžete zaspamovat. Nemusíš. Prdele. Když se nudíte. A potom si vás zablokujem, takže by se vám to neradil. Počkej. Já jich teďka ještě toho sněhu moc nemáme, čili já bych teďka udělal jednu zásadní věc. Jak to není? A to tohleto. Cheater. Jsem ti ukradl lopatu. Tak já si vyrobím vlastní.
To jsem tu vtedy robil dost dlouho. Sněhu, jaká by si to mohli urobiť? Sněhovou farmu? Já nikdy. Tak na to potřebujeme dýně. Takže nejdřív potřebujeme dýňovou farmu. Pumpkin. Máme sít. A my on tu máme. Z toho robím sít. Já na těma těžím ještě nějaký sníh. Ne. Aha, tam je ho dost. Dále, bude ti to ještě takhle chumelý? Ne. Nějaký ne, tak to je pohoda. Já jenom jestli ti to moc nevadí, že jsem když tak ten sníh udělal za kamerou. Sám tady ne, nikdy. Optifín nepomohou. A jo. To je dobrá věc ten Optifine, to mi líbí. Vím, co je dobře. Já mám vlastně nějaký, já mám HD Ultra. No. To je jedno. To je asi nejlepší. Já ani nevím, jakou mám, já jsem tam použil ten standard na té stránce, co byl označený. Já mám ten Ultra. Jo. Nevím, jaký je mezi nimi rozdíl. Tak nevím, možná nějakým tom vylepšení nebo v nastavení tam je. A přesně nevím. Jo, bychom se teda zletěl dole. Já bych to zval. Ale jsem zapadá slunce, mám dát den? Jo, budeme maka při... Au! Sorry. Jsem málo schodil prosím tě. Ale hej. Už mám skoro 300 taky dost těch koulí. No, nepuklo. Já jdu tady z té lávky něco pozbírat. Já zaky má jednu zbytočnou godu. Opovaž se. Aha, to jsou další tři, má šťastě. Ty pár bych tě asi zabil, kdyby jsi schodil, protože já mám opatu a 400 taky těch koulí. Proč to nedělají s rukou? To je nelogické. Není možný. Afganistan. Už to není ze zadu, už to je Afganistan. Ze zadu. Ze zadu. To bylo vlastně u čeho, to bylo vlastně nějaký parkour mapy, ne? Mhm. Moto. Já nevím, ale která to byla. Mám jako v pohodě ty FPS, když se mi trošku klesují, ale nepáčí se mi to. Je to velmi husté. Mně se to líbí. Ty to máš na fanci? Jo. Já všechno v podstatě, co mám tak a co jde, tak mám na fanci. No to je velmi husté už. Hodno vidím. Takže nějak by vypadal fast? Video settings, details, tak kde? To je snow? Mhm, rain and snow. Takže jo tady, default, fast, ježišmano to je málo. To je veda. A fancy, no a prosím. To bylo panečku panoramata. Jsem to pozehral to video. Jaký? Ty screenshoty? Mhm. Jo, co na to vykáš? V pohodě. Sbírka asi i 3 roky starých screenshotů. Hoď mi jednu gulu. Chcem se sám trafiť. OK. Ne! Tak chytej. Ne, jich vin. Jej. Co je, chtěl si hodit kouly? Chcel si hodit kouly, kouly. Au. Ty se strefil? Hej. Jak se ti ho povedlo? Normálně. To mě se ještě nikdy nepovedlo se trafit. No tak hoď mi, já děti to ukážem. Daj mi gulu. A ti jsi svojí. Já mám dvě, ale to bude bolet. Paráda. No, daj mi. Ach, chytej prosím tě. Ne. Co se bojíš, pane bože? No, no se ukáž. Teraz jsem to určitě nepodarí. Au. Zajímavý, zajímavý. Z jaký je zajímavý? Z Ojemafy. Ještě raz si urobím reklamu na můj kanál. už ne třeba. Pro těch, který neviděl. Ale lopatka mě praskla a kolik toho mám? Celkem dost. Vynáš, nemáš prosím tě jednu sněhovou kouli? Že by mě to vyšlo přesně? Nemám. A trhat nebudu. Tak já si udělám takhle, hop, hop. A ten tripo mě tu bude hádat, no určitě. A já nejsem ty. Já si z toho udělám bloky a pak po to vyhodím ty 3, co mě zůstaly. No veď, tak jsem to i povedal. Věci.
Kaj zase? Jakýr? Haló, Jakýr? Tady seš, ne? Není. Kdo to je? Jsem. Zásah. No aha, nesadil si mu. Počkej, já mám 32 sněhu, já mám 32 boku. Bič. Hej, ne! What? Rozpomně jsem ještě změnil, tady to stihnu. Měla babka, 4 jabka, ať doušek jenom 2. Jak jsi se přistal? Ty se, i bacha sapink! Šmejde, šmejde, šmejde. Veška s jasným. Sapink, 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 za tebou sapink, bacha, sapink, za tebou sapink! Tak. To bys měl jít? Opravil se sapink. Hej, hej, mám. No nic, tak půjdeme stavit barák, pojďme na barák. Jsem se nerozběl, ne. Fuj to, z Vigoro. Já tě z Vigoro. Já tě z Vigoro. Poprvé, jak vzniklo to jméno. A já jsem ti to řekl, jak to vzniklo, jo? Tak, tak to nech. Hej, čekal jsem, že teda budeme stav... Teda jsem to trošku naspojoval tým z Vigoro. Schodně toto uhádně. Dobrý, dobrý, jdem stavit barák, jo? Ano, já jsem... Takže z čeho to uděláme? Uděláme to ze sněhu a... Počkej, já přepálím písek na sklo. Máme nějaký uhlí? My nemáme uhlí. Není možný, tak daj přepálit. Tak já spálím dřevo, nějaký. No, jinak se to nedá. Udělám 9 plaňků, spálím 13 písku a jdeme. Takže sníh a kámen si říkali, to uděláme. Tak si tam vem zásoby. Jakmile spadneš na oplátku. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Já mám u sebe 2 staky šutrů a stak sněhu. Tak počkat, z kamene bude? Neskoro z dřeva. Tak z dřeva můžeme taky, jestli chceš. Tak můžu být ty pěvěry a pěsek bude to vnitř. A je to pálí pěkně pomalu. No tak, a jak to bude velký ten baráček? Po celým tady tom, nebo malinko menší než je tady ten ostrůvek? Nevím, by se mu tež, no, nevím, či to to bude stačit. To potom to se dá rozšířit. Jo. Zatím bych to udělal takhle. Jsi uviděl moje skyblock, co jsem ti poslal screenshoty. No to jo, pěkný, pěkný. Co tam hrál na tom kalko 4 dny? Tak jo. Takže... Menší zatím říkáš, nebo to máme udělat přesně takovou druhu, že prostě tady bude sloup nahoru třeba 4 bloky. Tak můžeme. Když tak prostě dáš ještě nějaký dřevo, až udělat ty dva sloupy na druhé straně. Díky. Že tu by mohly být nějaké východy. A prostě tu by byly další domy například. Jo. A tady by třeba mohla být ta farma. Tam by mohla být, já nevím co. Tady by to by bylo nějak... Jak to uděláme vysoký? 4. OK. Takže toč pryč. A to je 1, 2, 3, 4. Alebo podle toho, jak chceš okna veliké. Či iba tak jedno čierko, alebo dve. Tak na výšku jako dve. Moc toho zatím nemáme, toho písku, že by zatím udělal jedno. 1, 2, 3, 4. Toho. Spojíme to nebo? S ním? OK. A je to Zekirův nápad, tak já se budu inspirovat podle něho. Tady ty sněhové bloky by torčka rozměr z toho neměla, co? Ne. Tak já to takhle naskládám torčky. Chtějí něco vidět. No a já, ty tu dvě, tak. Já takhle to máš, já to já tu dělal špatně. A i tuto? Ty dvě bloky v středě? Nebo tak to velké, to asi na ně vystačí to sklo. To nevystačí. Jak se na to vlastně dá získat písek? Možná nějak. Musel robiť si generátor, se mi zdá, o té čiduš. No jako nie čít, ale podvod. No tak to prostě nevystačí, jak to nevyprázní z okna. Že se ti vždy generuje potom. Mám tady teďka 13 skla. Já to jdu nakládat skválně, jak to vystačí. Vystačí maximálně na jednu stěnu. Tak urob z toho ty je. Pane, jo, jsi mal urobit. By to bylo víc potom toho. Pozdě. A prdele. Tak bylo okno jenom prostě tady ty dvě. O, teďka jdu připálit ještě 3. Mně napadlo, no. Máš pravdu. Takže ještě 3. To bychom mali odozvědět z toho, bo... Zo 6 má 16.
Do prdele. A jedno dřevo se tady upracuju. A smak. Takže to nebude okno. To by vyzeralo dobré. No, teraz trošku lagy. Dobré. OK. No, vypadá to zajímavě. Mám se dát sníh nahoru na dveře? No. To vyskúšam prvý to... Pozri. Pekný, pekný. Lebo sneh, ako ty chceš. Nem. Mne to je jedno. Jaký, jak si řekni. Tak aby sme ešte mali na tú zadnú stenu, tak zatiaľ to necháme. Tak to. Tady to máme plniť celý tú stenu, nebo jak to chceš? Nebo zase uděláme dva pruh. Tak zatím urob to horné a sklad tam asi už nepojednou, tak to potom vyplníme celé. Tu bude například sklad, tak jako jo. Já mám tě čestky, takže tak tu se pozerají, no, že tu je ten predok, tak nad sebou, že veš, iba jeden ten pruh seberají. Jasně. A ty torčky už nějak rozměstním. Tak dáme asi tuto. Potom si toto tak. No to už nemám. Můžu dát přepálit dřevo, jestli chceš. Tak já mám ještě dvě. Tak já ty cedulky asi ne, to ji nechám. Tak se ho zabere. Pár dřeva. Stromečky, pojďte, rostěte. Rostěte. Tak jo. A střechu uděláme z čeho to? Uděláme ze šutru? No, kamenné schody by se hodily. Tak já jdu vytvořit. Je to. Vezme mi to asi jednopatrový baráček, ne? Nebo chceš dvoupatrový? Ne, to asi ne. Tak já udělám pár schodů. Já jsem nás mal na skyboxu dvoj. Tak časem můžeme přistavět. No veď to, alebo tam ako som hovoril, napríklad dozadu ten vchod môžeme urobiť. Že no. Tu dozadu a tam sa ešte niečo postaví. Tak, mám 16 schodov, už na to vystačí. Pozri tu, toto sa prebúra, budú tu tak dvere. Jo. Kam ty schody chceš? Odkiaľ ako i povedou. No, ako chceš. Jo, tak si řekni, jak počkej, dejme tomu, že tady ta zadní stěna ta bude sklad. Mhm. Tak někde po straně by jsem to udělal. No tady hnedka ze začátku, tady takhle. Od vchodu, kdyby se to tady zvedalo nahoru. No tak můžeš takto. Takže takto. Čekaj, než se dám pomocný blok. Já vpředu asi skláně nebudu, alebo uvidíme. Uvidíme. Tak počkat, co jsem chcel. Takže takto, schodiště. Ten jeden pomocný blok tam zatím může zůstat. Nebo ho chceš rozbít? Tak s krumpáčem radšej, když už. Nevím, co máme. Krumpáč asi ne. Vyrobíme. Myslím, že tam byla akorát od minulé ta lopatka, kterou jsem zničil, když jsem těžil sníh. Já, vypadá to dobře, vypadá to dobře. Dekir. Řekni sír. Nee. A máme miniaturu do videa. Ne. A vyrostl... Hej, pojď se, co mám vyrostlo za strom. Prdele. Akože viac dreva, ale komu se to chce kopat? Trikapitátor. Trikapitátor. A, tak jdem na to společně. Počkej, tam asi neskočíš. Tam neskočíš. Jak ne? Tak to zvedavej. To se zvedavej, co chceš vymyslet. Hodně no, nějaké... A ukaž se. Tak pojď a hop. Ale spadnu tam zrovna sapping, tak já ho vezmu. Chceš bloky? Tak si se pojď dolů, ale. A máš takhle 40 šutrů. No zober to.
dělí, no. Musím Dělí ti tam na dát schody. všechno. No i schody. Na strom. Zdra se nevyskočím. Prosím tě, přenech to profíkům. No hop. Má výborně. Já ti upomoc. Nejdeš. Au, hej, ty jsi mi to zkazil. Počkej, já by tě schodil, bys neměl u sebe ty šutry. Tekýr! Jak ti pomoc? No nic, tak počkej. Kopaj to z dola. No to jsem si pomohl, já to postavím přesně na ten sloup. Já budem skopat pomalý ty listy, nech máme saplingy. A jo, z toho dole hodně saplingu. Už jeden spadnu. Co tu robíš? Hej! Moj strom. Já tě mám tvůj strom, nebej tě, tak se toho jen tak nevšimneš, prosím tě. Mě to vyrostlo před očima. Hej, dobré, tu máš toto. Co? A dík. Co vám ti povedaj, kopaj z dola. To je dřevo, tak já ho vezmu. A už jí sapling spadnul, mám ho. Takže to už jsou dva saplingy z tohohle stromu. Já jsem něco mohl už jenom točit na můj kanál, zatím to mám 2-3 videa. To jsme mohli potom... To jsou těžko, co postavili... Sapling spadnul dolů? A já mám už 4. Jsme potom mohli do soutěžka postavit ten krajší dom. A jo. My jsme mohli to robit s těmi fanoušikmi, ale iba my dva, já. A s těmi fanoušikmi, že jsem dal skoro to, že jsme hrali. To je základně. Nebo něco jiného by se vymyslel. Já jsem nad tím už trošku přemýšlel, aby jsem udělal něco takový ve stylu našeho, naší Let's Build série. Je to byl prostě na nějakým defaultním světě, prostě klasický svět a že by ti fanoušci poslali nějakou stavbu, mě třeba na e-mail, mě poslali stavbu a tu by potom na tom světě postavili a my bychom jim v tom pomáhali. Nebo co myslíš? No by se mohl robit soutěž. Například, že by bylo i v jednom díle například nějaké série, nebo nevím. No to jsem asi nemal jíst. Nevím, jak to se ještě můžeme dohodnout. Mně právě napadlo tady to, že by to bylo taková jakoby Let's Build série nová. A taková prostě jiná, že by to bylo, chápeš, ne? Hej, a to by bylo dobré, že by se robila ta soutěž, že to postaví nejkrajší dom. My jsme to nějak hodnotili, sorry. To ne jako nejkrásnější, to jsem přímo nedělal nejkrásnější, prostě, že nám poslali ukázky svých stavek, který by tam potom taky postavili. A že jsme tam potom takhle třeba časem měli, já nevím, třeba 5-6 staveb, že by tam bylo různých. My jsme prostě nebránili kreativitě, prostě, když by někdo postavil středověký dům, postavil by nám tam taky středověký dům. Když by tam někdo postavil věž, tu samou věž by nám postavil přesně na tom světě, chápeš? A tu už je ten čarkol. Tak. Ježiš, ono to tady zase. Počkej, já si udělám krumpáč a to skopu tady to. Ti radí. A kdyby jsi tam nepodložil ten bok, tak jsem to vůbec nemusel stavit takový havobůdy. Tak pojď. Železný krumpáč. Ty cikrán more, čo? Železný... Pojď se, co mám zase vyrostlo. Já se střelím. Másrač. A more, ty si nerob, že máš šťastie. Hej, nešli mě. Ne, s krompáčom, ne, já mám. Ne, hej, ne, dobrý, stačí. Ne, stačí. S něho rozbil. Hej, ten jsem ještě větší než ten poslední, já se fakt střelím. Bim, bim. Fujka má, fujha. Hej, au. Nechal. Hlavně, že nám teďka jsme půl hodiny jsme káceli jeden strom, aby hnedka vyrostl druhý ještě větší, no to řekni, jestli my máme štěstí. Tak jde. Máš kompa? Ne. Mám krompač. Tak ne. Máš štěstí, máš. Hej, ale to vypadá zajímavý ten strom tady odsaď, vidíš ho? Víš čo? Jsem tě osro, nemám ho. Je v truhle. No tak počkej, však zase spadneš. Ne, to nespadnem. Vážně? Chceš to dokázat? Chceš to dokázat? Tak čus. No počkej, víš. Mejde. No počkej, tak ty máš krompač, tak si ho daj aspoň preč. Fakt jo, fakt ho tady má. Hej, další strom vyrostl, ale ten už je dobrý, ten už je malej. Au, ne, tání.
Ne, já jsem koukal na strom, to není fér. Hej, Ale... ale odsaď ze spoda ta naše stavba vypadá zajímavě. Ty dvě velké platformy a ta cestička dozadu. Brde, vlastně bylo. Já tě mám doprdol s tebou. Sám půjdeš. Stromečku, zachraně, zachraně. Počkej, celkom lagy mám. Hej, počkej, lagy. Počkej. Dobré. Kecá, bez tak se jenom dohýlovával, že mě už málo. Co to vidíš na videu? Ok, tak já se potom podívám. Až mě ho pošli zase někdy. Za v daleký budoucnosti. Daleký. Tak dobrý, tak zkrátíme aspoň ten malý strom, ne? Ten třetí, jestli už nevyroste, co? Ten tady nemá místo. Kde jsi? Prdeli. Tak se tam uží. Ne, fakt, kde jsi? Pojď, ale tamhle si ještě vidím. Ne. Fekír. Pak si. Když má na sebe trefit moc schody, no. Ty se nesněj. Proč nejde vyžet? Pojď, skáčíme strom. No počkej, ještě ne, ještě ho nekáci. Počkej, ještě ho nekáci. Ještě ho nekáci. Co robíš? Čo, chceš tam doskončit? Superman? Já jsem si urobil asi tak teďka tak 6 screenshotů. Západ slunce, dva stromečky a zeky. To je panorama. Ty vole! Konečně. Konečně. Kde jsem hej! Hej, to není fér, ty spoužil moji filtru z minula. Já jsem si říkal, proč nekoukáš nahoru, proč koukáš rovně. A ty jsi tam stál příkaz. Ty to by se mal pozorovat hor. No vždycky, když se kouká, když spadáš, tak se díváš nahoru. Jak to jasně spadal? Spadni. Tupl, zekýr. Stihol si. Já jsem ani nepsal. Už ne, stromy. Nevím, káce stromy. Pevně vyskočím. No, aspoň ti to došlo, no, to je malý. Ty si skácej ten velký. Mhm. Au. Není možný. Tak pojď. Pojďte sa pingy, hezky mi nám popadáte. Já si myslím, že s těmi stromy to máme v pohodě. To je jediný asi materiál, který máme v pohodě, dřevo. I kobo. A sapling mě spadnul, výborně. Jabko mě spadlo, výborně. I kobo s tom máme v pohodě. No tak děkuji. Sapling. A to je tak asi všechno. A sněh. Sněh taky. No jako by se teoreticky dalo využít i tady to. A jedlo. V podstatě nic víc nepotřebuješ. Ale jedlo se největší mám v pohodě, lebo nemá zapnutí obtěžnost. Já písmu, já jsem si tak ještě teďka věřil, že jsem dal ještě značně na pláče difficulty. Mare, vždy když vykopem blok, tak se mi to lagne. Když dám fast, tak se to už nelaguje. No, no, neumíš to. Ale. Tak když někdo musí převařit procesor. Ale to mě se ještě nikdy nestalo, že jsem zavařil procesor. Jo, tak něco vykládej o tom, kdo je amatér. Oni s ním opustili 10 na jednoročnější hry. Může taky nejsem mázeň. Počkej, já jsem zasadím ten sapling. Hej, zase mám nějaký vysoký FPS, 50. No tam do počítače by to nešlo. Krysy Street například, no, asi těžko. Asi by to nezačalo hrýt. Blázen, no, prostě. Aha, blázen. Skákej. Teď tam jdu já. Nejteš. Ej, au. Ty jsi to zkazil, ten skok. Překážíš. Ej, jsem schopný skočit tam je sapling 3 a 1 blok nahoru. Sapling je dole. Au. Isaac. Máme 33 saplingu, to je pohoda. A 22 těch surových dřev. Sapling mě spadnul, ty já zničím jeden les a spadne mi sapling, tomu si říká štěstí. Mhm, tam dole jsou dvě. Při vodě. Jo. Mám je, tři, zase je uklidím. Kdyby se kdy zase napadly nějaký cheaty na mě. Hálak, dobré. Jablíčko mě spadlo. Hej, teď bo... Jo, on byl strom, já jsem se, že byl lákal, že se by ty listy vrátili. Hej, mě to nebaví, já vidím kopat iba to dřevo. Ne, pak to popadá dolů. Tak aspoň ty okrajový skopej. Dobře, ty prostřední nemusíš, ale skopej aspoň ještě tak ty okrajový, které by mohly napadat dolů. Tam mě hore nedostanem už.
pak jsem šutry. Krupáče máme, tak jsem šutry. Výborně, dva sapingy už nespadly z tohohle mňavýho, to je pohoda. Třetí sapling, čtvrtý sapling. A jedno dřevo, kde jsem ho nabral? Pátý sapling? What the fuck? Co pak? Já držím šipný okraj a mě šestý to... Šestý sapling? Sedmý sapling? ...vidní obraz, si potom později na video. OK. Budu si pamatovat, co 30. minuta. Už máme 30 minut. Tak to asi ukácíme a ukončíme to, ne? Tenhle ten díl. Když možná aspoň to sbírají, ty má trošku, víte, kolik je tady z bordelu. 8 saplingů, 13 surových dřev, 1 sapling zasadím, zbytek uklidím. Hej, mě to nebaví kopat, do prdele. Ježišmarja, už jsem ti odpustil lidský, tak aspoň to dřevo udělej, au. Když ti jdu pomoct, tak mě ještě schodíš, no ty jsi dobrý. No, já jsem dobrý. Ježišmarja, to je velký strom. Počkej, nahoře není nic vidět, tak momentík. Šikovnej příkaz. Zabanovat. Vlastně zabanovat. A spadnul sapling, tak to se ber. Kde? No tady, dole. Ach jo. Já jsem hore. Já jsem ofas. Já se vezmu šutry a jdu ti pomoct. A krumpáč si vezmu, protože tady bys to... Že ty si zase na krumpáč zapomněl. Že zase to bude všechno na mě to skopat. Ještě ofas? Ne. A oni to možná radši nechci vědět. A sapling, paráda. Napište do komentáru, kdo to je. Tak má ode mě... Za týho budíš ťáka. Od čokolády. Za týho budíš ťáka. Ne, tam je takový jeden blbělist. Ty tam budeš blbý list, more. A tě mám blbý list, jsi blbý list. No tak to půjde, no. Ha, ty už mám tři saplinky. Ty krávo, ty jsi zhala cheater. Já tě mám cheater. Je půjdeš dolů, jablíčko, čtyři saplingy. Pět saplingů. Cheater mě padá dole, ano je tady. Šestý sapling. Cheater mě padá dole, ano je tady. Sedmý sapling. Hej, more. A pak se mrkni na video, to podá mě teďka nějak hodně. Tak se mrkni na video potom. Hej, kým jsem byl preč? A si mohl mutnout mikrofon. Sapling je v... Píp. O, jeden sapling spadně a... Osmej sapling? Tak promiň, ale ten jeden sapling by nám mohl být časem k dobru. Teď si možná řekneš, jeden blbej sapling, ale časem... My potřebujeme sapling, my potřebujeme sapling. Ty s ním vytříme prdelně. Ale prd. Devátý sapling, dáme desítku. Desátý sapling. Paráda. Dvanáctý, ty piko. Ne, já jsem ti já teď vyhodil. Třináctý. Je ničím dřevo. Já jsem ofas. Hej, tam je to docela nebezpečný, ta díra tady. Ten strom je moc velký. Teď odkopem to dřevo. Já ten strom je fakt... Já ten strom je fakt možná větší než ten předchozí, protože... Ty piko, těsně, těsně. Ne, on spadnul dolů. Ne, zachránil jsem ho. Hej, on ten sapling padal dolů, ale já jsem ho zachránil ještě. Já jsem myslel, že jsi spadl dole těž. No to by se bylo hodně našmavý, 14 saplingů. A jedno jabko a krumpáč a 45 šutů. Hej, a tady to je fakt nebezpečný. My to ještě musíme rozšířit kolem té lávky tady na začátku. To zase lagí, dobré. Když by zase vyrostl takový nějaký velký strom, protože už asi 3 saplingy spadly dolů. A pohoda. Co tu zase chceš? Já tady aspoň na rozdíl od toho vymakám. Hej! Oh fuck off. Já to aspoň uklidím, jestli fakt spadnu. Hej, kolik já těch sloupů ještě budu stavět? To už uděláš, ne, tady to? Já skopem iba to dřevo. Já skopu dřevo. Tady máš sapling nahoře, tak já ho vezmu. Tak
jako ty creepostra mi se hodí na to dřevo. To jo, že kdo to má ničit. Vy to. Říká by to, to by se hodil. Tak mě řekni, nechte moc sem nainstalovat a já ti ho sem klidně dám. A to potřebujeme nějaký to Forge, nebo jak se to jmenuje. Který mě aktuálně nejde spustit. Cheater. Já mám cheater, teď se za chvilku propadne, protože se ti odkopá pevný dřeva pod nohama. Já jsem ofas. Hej, tak proč jsem kofu, pane bože. Hej, půjde to rychleji s tím klumpáčem to dřevo? Ne. No, to už teďka taky vidím, že ne. A už to nedělám. Pojď, no, se sbírat. Tu, tady toho zase je. No, no. Skopu sloup. Pak si skopej ten sloup. No, paštím s rukou. To je dřevo, 6 saplingů. Hej, my už máme staka 3 saplingy. Dobře. Nechceš mi pomoct tímto? OK. Sorry, víš, nedošáhnu. Skopal jsem ti asi někde další 3. A teď musím skopat ještě tady ty naše 2 sloupy. Teda zdrbněm. To pojďte pojď. Počkej, já vyzkouším něco. A já mi to nevyšlo. Tak 21 dřeva. Už mám čas tak dřeva. Jako surovýho. Ano. Paráda. Paráda. Tak. Ne! Nemohl jsem skupat ještě tady, ale dobrý, já tam došáhnu a sapping z něho. A mám se říká štěstí. Jo. Kácu, že jsem zase docela slušně udělal ten jeden krumpáč kamenej. Nech tady kopu ty naše sloupy. Už je v půlce. Tak máme ještě jeden, který je zelený. 25 koptu ti, jsou 131. Kameny mi se mi drží 150, ne? 131. Jo, tak, Perio máš ten druhý, já uklidím ty šutry. Hej, my to máme dobrý. My to máme dobrý. Je to máme lepší. Doufám, že nevydostu další krypostrom. Urobím potom opatrení 8 bloky. To se bude potom chtít, no. Vidíš, zase na to dřevo to je fakt pohoda, jenomže kdo se s tím má těšit. Ej! Máš všechno uklizený? Počkej. Hej. Co? Hej! Urobíme zase? Cheat můj? Tak chytej. Počkej, či to ještě funguje. Daj. Mně to funguje. Au, au. Tak to máte již tak zase na Zakirově videu, pokud se mu to nepodělá. Sobrink. Šmejde. Co tě jedině svadit? Já jsem furt držel Dčko, víš co? Tak já počkej, že se vypnu, když spojím na telefonu. Nahráno 38 minut, neukončíme zase tady to video. Prostě tě byl z toho baráčku, já vím, že tam seš. Tak jír. Mňau. Hele, už jsem si tě obešel, už jdu za tebou, už jdu za tebou. No a počkej, tak tam vždycky spadneš, jo? Sledu. Je, ty se teďka pěkně proletíš. No ty tak se proletíme oba dva. A vidí tě furt. Jau. A už jsi mrtvý. Šmejde. Bo na spamu to neplatí. Ne. Hele, máš zase nějaký ten svůj strange? Já už mám poslední 2 srdíčka. Nemám. Kecáš. Tak poslední 2 srdíčka nemáš? Mám. Ale mám regeneration. Ne. Bacha, zapring.
Peaceful regeneration. Já se dohýluju. Paráda plný. To je jedno, a jsi na okraji. Mě pojedal by som. To je jedno, ale jsi... Tak pojď. Ne, kde je ten pot? Ne! Ne, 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 ne. Ale ještě jsem tě na poslední chvíli hitnu. A no. Dlouho jsem se držel, dlouho jsem se držel teďka. No, jak to ukončíme. Hej! Nejde. Říká mi to ukončíme. Sekir. Já říkám, my to ukončíme. Aha, aha. Spadneš, tam bych nechodil, tam spadneš. Spadnem, počkej. Tam bych nechodil, tam spadneš. Nespadnem. Ou, oh, jak jsi mi dál shodil. A strom vyrost, ale je to dobrý. Dobrý to je. Umři, umřeš, umřeš. Mega zekýr. Ne, Gorovo slime boy, mega zekýr. Aha. Tak já se dohýluju. Jestli mě neodvádí schodit. Za plingom. Ne, ne, počkej, fakt ne, ne, dobrý. Pojď, skáčeme ten strom a ukončíme to. Tak už, ne, už sami nechce stromy. A mě jo. Tak si ho. Si ho uži. Hej. Nejde. No mám pri sebe železo. No a co? A všetko. Tak to. Ničíme tady ty listy. A je to v pohodě. Toho se mnohem líp těží tady takovýhle stromečky. Tady můžu ještě. Francis, tak. A mě teda zatím nespadnul žádný sapik, co to byl? Já jsem to nekopal. Takže žádný. Takže já si vezmu jeden. Tady z těch tří. Pojď. Fuck. Tak pojď, ukončíme to. Tady? Nebo kde to chceš ukončit? Nevidno dom. Tak jo, počkej. Tak jo, tak my to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí a dneska to byl poměrně úspěšný díl, postavili jsme si tady takový náš pěkný základek domečku, zničili tady asi dva nebo tři velký stromy a pak jsme si tady ještě dali ke konci nějaký fight, že ano. Takže my se s vámi pro dnešek koučíme a zase někdy ahoj. Čus.